je náramek z želvoviny a jaká je jeho cena? Jen jeden? Když vidíte to množství těch prodávaných předmětů, tak musí být každému jasný, že tolik mrtvých želv teda opravdu nemohli na pobřeží zrovna včera najít. To je ten samý materiál jako naše nehty. Získává se z té želvy tak, že želvu chytíte, dáte ji nad oheň a oni vezmou nůž a ty pláty té želvoviny nařežou je na kousky a vlastně zatočí do té formy těch náramků. Bohužel ta želva je pořád živá. To je jako šílený. Za posledních 30 let bylo upytlačeno nelegálně, jakoby zabito 1 100 000 želv. Na Srí Lance třeba počet kladoucích kožatek se rovná 4. Proč to jsou pasti? Co tam je vlastně špatně? Já tu odpověď znám a samotně mě to vlastně překvapilo. Za vaše vstupný se zaplatí to, že nějaký pytlák se bere na pláži a přinese do toho centra. Co se stalo? Proč tu sbírku otvíráme? Já budu hrozně ráda za jakoukoliv pomoc na tuhle sbírku, protože to je fakt otázka, prostě jestli se tam ochranáři dostanou nebo ne. Mořské želvy jsou na naší planetě více než 100 milionů let. Poslední dekády však jejich populace strmě klesají. Ohrožují je pytláci, urbanizace, znečištění oceánu nebo klimatická změna. No a třeba v Indickém oceánu na některých místech populace úplně vymizely. Mým hostem je Hanka Svobodová z české neziskovky Chráníme mořské želvy, která právě v Indickém oceánu pomáhá mořským želvám se bezpečně vylíhnout. No a těch bezpečně vylíhnutých želviček je dneska už téměř 5 milionů. Ahoj, Hanko. Ahoj, díky za pozvání. Hanko, proč jsou mořské želvy ohrožené a co jsou takové největší faktory, které jim ubližují? Těch důvodů dneska je hodně. Počínaje pytláctvím, protože bohužel dneska už se nekradou vajíčka jenom vlastně pro domácí potřeby, že by pár lidí vzalo si vajíčka, dali si je k večeři, ale je to velký biznis a ty vajíčka se posílají do restaurací, do Číny, do Singapuru. Dalším důvodem je samozřejmě třeba odpad v moři a všude v prostředí. Klimatická změna, protože vlastně nejen, že želvám ubírají, snižuje se vlastně pláže, protože stoupá hladina moří a vlastně z druhé strany se zase staví hotely. Tak další věc je, že teplota ovlivňuje pohlaví těch mláďat, takže při vyšších teplotách se líhnou samice, což se děje dneska na většině míst na světě a když je ta teplota hodně vysoká, to vidíme třeba na našem projektu na Papuji, tak se nevylíhne vůbec nic. Tam, když necháme vajíčka na pláži na nezastíněném místě, tak se z toho počtu vajec vylíhne jenom 13%, což je strašně málo. Takže musíme dneska řešit i přenášení jenom kvůli zastíňování a tomu, aby ty vajíčka měly šanci se vylíhnout. Další z těch velkých ohrožení je třeba intenzivní rybolov, protože želvy se chytají do sítí a protože nemohou vyplavat a nadechnout se, tak vlastně umírají v těch sítích. Srážky s loděma na nějakých turistických místech a i intenzivní turismus a to, že vlastně ty pláže jsou okupované těma turistama, tak hodně vadí. Důležité téma jsou i pasti na turisty, protože želvy jsou krásně tvorové a je s nimi spojený biznis, lidi je chtějí vidět a je důležitý, když je chceme vidět, aby jsme šli do těch pravých míst, kde spíš pomáháme, než ubližujeme. A v Evropě a speciálně v České republice se hodně diskutuje problém s plasty, respektive to, že nám všichni ty plasty zakazují a je to takový kontroverzní téma. Ale co udělá třeba takový plastový pytlík v moři s želvou? No samozřejmě jako nám to hodně vadí, že když nám něco zakazují, samozřejmě úplně tomu chápu, protože on plast sám o sobě není vůbec špatná surovina. Moje babička má plastovou endoprotézu a prostě kdyby ji neměla, tak nemůže chodit. Takže plast je v něčem i dobrý, akorát, že to je dobrý sluha a ne dobrý pán. Ve chvíli, kdy ho používáme moc a jednorázově a v nejhorším případě házíme ty odpadky do prostředí, tak v něm pak zůstává a v moři fakt je ho hodně. Až když byste byli na místě, tak byste sami viděli, jako jak hodně. A bohužel ty želvy si často třeba igelitové sáčky pletou se svojí přirozenou potravou s meduzama
kožatky velké, největší mořská želva, 2 metry 800 kg, to je želva, která se živí převážně meduzama. Ta dospělá jich sežere 200 kg denně. Když ta meduza je takový jako průhledné nic vlastně, tak to musí být fakt jako extrémní množství těch meduz, aby to bylo 200 kg. Takže díky těm želvám nemáme ty meduzy přemnožené. To je taky jejich velká role v tom oceánu vlastně udržovat tu rovnováhu a korigovat to prostředí, aby to bylo v pořádku. A když ale se jim několikrát denně stane, že se spletou místo meduzy snědí tady igelitovou tašku, tak samozřejmě to pro jejich zdraví není vůbec dobré. Ono to není jenom o těch plastových taškách. Já jsem viděla sama jednu želva kladla vajíčka, teď něco jako čouhalo z nosu a my jsme se to snažili vytáhnout a pak jsme ještě běželi pro pinzetu a tak a to bylo prostě 15 cm dlouhé brčko. A když tohle ty želvy vyndáváte a umíte si představit, kam až to mělo v té hlavě zaražené, je to fakt špatný. Takže já jako nemůžu říct, že plast je jenom špatný, není, ale musíme přemýšlet na tom, jak s ním zacházet. A hlavně, ono se to netýká jenom nás tady v Evropě, my už se tady jako snažíme, ale pojďme teď tu snahu přemístit i do těch dalších zemí. Je to protože příkladem, což teď zrovna třeba v Americe se úplně nedaří, že jo? Tam je velká zpátečka. Přesně, no, ale ono, když už jenom to, že člověk jede na dovolenou a teď jdete někam do obchodu a oni vám každou věc zvlášť, to už se tady v Čechách naštěstí neděje, ale prostě tam opravdu se dělají to, že banán vám dají zvlášť do tašky a teď jako sušenky a prostě odcházíte z toho obchodu a máte 8 igelitových tašek. Tak prostě máme svůj batoh, můžeme si ten nákup dát rovnou do té svojí tašky. Ideálně, když nahlas řeknete před celou tou frontou, plastu už je dneska na světě dost, já si to dám do své tašky. Všichni, co budou v té frontě, mají možnost se teď zamyslet, jestli by to náhodou nemohli udělat stejně. A nejenom dneska, ale i prostě při dalších nákupech. A to si myslím, že je hrozně zajímavý a důležitý jakoby inspirovat. Ne jim něco říkat, co všechno dělají špatně a ne je jako pérovat, protože to oni by hrozně byli rádi, aby už jste odjeli a dali byste jim pokoj. Ale ve chvíli, kdy jim budete naslouchat, a pak ukazovat, jak možná se to dá dělat ještě jakoby jinak a jak té přírodě spíš pomoct, tak oni za váma půjdou, protože vám věří. Je tam hrozně důležitý, jsou ty vztahy s místníma lidma. No. Z těch hrozeb, co jsi jmenovala, tak mohla bys tam sledovat nějaké trendy, že třeba nějaká hrozba naopak jako strmě roste teďko a nějaká strmě klesá, že se tam daří třeba dobrá práce ochranářů, nebo prostě přirozeně ta hrozba třeba již není tak významná? Určitě je vidět posun, protože teďko v nějakém odborném článku vyšlo, že za posledních 30 let bylo upytlačeno nelegálně, jakoby zabito 1 100 000 želv. A že na světě jich zbývá zhruba 6,5 milionu. Jo, což když za posledních 30 let 1 600 000 je vlastně docela hodně. Zároveň třeba u karety obrovské, ta loni byla přesunuta z kategorie ohrožen druh na jakoby už docela v pohodě druh, ale tohle je počítáno v Atlantiku, protože tam je ta situace nejlepší, protože ty ochranářské programy už tam probíhají třeba 30-40 let, takže ty želvy, které se kdysi vypustily jako malinkatý, tak už dneska dorostly té dospělé velikosti a začínají sami klást vajíčka, takže tam už vidíme to, o čem v Indickém oceánu teprve sníme a co přijde tak třeba za 20 let. Ale vidíme tam ten trend, že tím, že přibývá ochranářských aktivit, tak trošku ubývá toho pytláctví, protože už jsou pláže vlastně hlídaný a pytláci tam nemůžou přijít. Co bohužel je horší a horší, je právě ta klimatická změna. A trošku já vidím problém i s tím turismem, protože mi přijde, že čím dál tím víc lidi jsou přehlcen informacema a nechtějí, když jedou na dovolenou, tak chtějí odpočívat, nechtějí si zjišťovat nové věci a pak často právě naletějí na ty turistické pasti a úplně nechtěně spíš ubližují. Tak to bych moc chtěla, aby se měnilo, aby jsme pomáhali informovat.
No a kam se vlastně posouvá ta ochrana želv? Ty jsi zmiňovala různé destinace, kde to funguje jinak. V Atlantiku ta ochrana je asi dneska jinde a je to asi dáno pravděpodobně tím reprodukčním cyklem želv, že prostě ty věci, které děláš dneska, se opravdu projeví až za 2 dekády v zásadě. Tak jak se ta ochrana želv posouvá za tu dobu, co se jí věnuješ a z toho Atlantiku vnímáš třeba nějaké příklady nebo trendy, které se k tobě, respektive do té oblasti dostanou třeba za těch 5-10 let? Vlastně v Atlantiku je ta situace nejlepší, pak jsou ohroženější želvy v Tichém oceánu, ale nejhorší ta situace je právě v tom Indickém, kde na mnoha místech ty želvy už jako úplně zmizely. Na Srí Lance třeba počet kladoucích kožatek se rovná 4, jo. Což je prostě taková největší želva, velmi ohrožená. A to už je fakt jako hodně kritický. My jsme rádi, že na Papue jich máme ještě hodně, tam je to třeba 1700 kusů ročně, tak, což je jako super. A je to 70% vlastně těch samic v celém Indickém oceánu. Je jenom tady na té Papue, na tomhle místě, který my chráníme, takže z toho mám velikou radost. A tak si říkal, že se to posouvá. Tak přesně my chráníme ty želvy od, dejme tomu, jako financujeme to od roku 2017, ale s tou ochranou, s těma projektama jsme začali už jako třeba 3 roky dřív, takže 10 let. Ale ty želvy dospívají v 25-30 letech, takže nás vlastně to, že uvidíme ty výsledky té práce, tak nás čeká až za nějakých 15 let, kdy doufáme, že na ty pláže začne přicházet víc želv, právě protože ty naše želvy už jako dospěly. Samozřejmě ne všechny se dožijou dospělosti, protože my vypouštíme ty 4 cm mláďátka hned v ten den, kdy se vylíhly. Dneska se předpokládá, že do dospělosti dožije jedno mládě z 1000 vajec, pokud se ty vejce nechrání. Pokud se chrání a vypustí se rovnou to mládě, tak já předpokládám, že z těch našich 5 milionů by se mělo dožít dospělosti aspoň třeba 50 000. Což když ale vezmeme, že populace karet je obrovský, celosvětově se dneska odhaduje na 150 000 jedinců dospělých, tak když k tomu přičtem našich 50 000 dospělých, tak je to vlastně podle mě jakoby hezký zářez, hezký dopad, výsledek. A budu moc ráda, když to tak bude. To je budoucnost. A jaká byla historie, jak vlastně tě napadlo chránit mořské želvy, jak se k želvám dostala? To je poměrně exotická záležitost pro holku z Čech. Vlastně vůbec ne. Já myslím, že každý má nějaký sen, co dělat a nedělat. Můj rodiče tvrdí, že už jako 2letá jsem nosila domů šneky, že se mi asi líbily zvířátka s domečkem a v první třídě jsem si vyprosila želvu a tu želvu mám do dneška. A myslím si, že jak jsem byla malá, hodně jsem prostě četla v encyklopedii, hodně jsem pozorovala přírodu, a tak právě ta želva mě dovedla k tomu, že existují i jiné druhy želv a že jsou ohrožené, aby třeba by potřeba pomoct. A já jako samozřejmě každý má nějakou svoji cestu, já to vnímám tak, že na té cestě je kus jako štěstí, ale taky nějaký chytit se příležitosti a taky trochu tvrdohlavosti. A já jsem vlastně zjistila někdy třeba v 16, že existuje dobrovolnictví, tak jsem se chtěla jet právě pomoct želvám a musela jsem čekat do 18, protože to je ten limit, kdy člověk může jet. A v 18 jsem teda odjela do Mexika, byla jsem tam měsíc na projektu na ochranu mořských želv a tam se stalo to, že oni nás moc dlouho nechtěli pustit na tu pláž přímo k těm želvám. A když nás tam konečně po 2 týdnech pustili, tak tam v domečku na pláži seděli 4 ochranáři, kteří tam hráli karty mezi pavučinama a nechtělo se jim s náma vlastně na tu pláž jít. A pak teda s náma vyšli a rozhlídli se a říkali, no dneska tady kladlo vajíčka 25 želv a my jsme od nich ty vajíčka přenesli do bezpečí. A oni nic takového neudělali. A já si o sobě myslím, že jsem velký idealista ještě teď, ale v těch 18 to možná bylo ještě jako mnohem naivnější já a mě to strašně vadilo. A tehdy jsem si řekla, že jako jsem si myslela, že to buď funguje nebo nefunguje, ne, že to funguje a je to špatně. Takže jsem si řekla, že to chci zkusit a od té doby to dělám, takže potom vlastně po maturitě jsem šla studovat biologii na Přírodovědecké fakultě a mám o želvách bakalářku i diplomku a
A ještě předtím, než jsem dokončila vlastně fakultu, tak už jsem jela studovat indonéštinu do Indonésie a to bylo v roce 2010 a tehdy vlastně vzniklo to, že mluvím indonésky a to, že jsem tam začala nějak monitorovat tu ochranu želv a nejdřív jsem pomáhala jako dobrovolník a postupně vznikl první projekt na Borneu, který jsem začala na něj i schánět peníze a nějak tam ty rangery mentorovat a pomáhat jim to dělat líp. A teď postupně je to 11 projektů, 8 v Indonésii a 3 na Srí Lance. Jste aktivní na 11 místech. Co se vám za tu historii nejvíce povedlo? Tak zmiňovali jsme téměř 5 milionů vylíhnutých želv a až teda nějakou budoucí procentuální úspěšnost, doufejme, že to bude snad i víc dospělých želv, tak co kromě toho ještě ty si tak nějak myslíš, že se vám daří? Určitě pracujete s komunitami místními a tak dále. To je právě to, z čeho mám velkou radost, že podle mě ten projekt nemůže stát jenom na přímé ochraně na těch plážích, protože ve chvíli, kdy třeba bychom neměli dost peněz na výplaty ochranářům, tak by ty ochranáři prostě odešli. Často jsou to místa, kde není pitná voda, není žádný obchody, žádná civilizace, takže oni prostě, pokud by jim nepřijelo jídlo a pitná voda, tak prostě ty rangeři jako druhý den odejdou, zase nebudou jako na nic čekat. A zase by tam přišli pytláci. Takže to je důvod, proč si myslím, že hrozně důležitý je i vzdělávání a práce s těma místníma komunitama. A vlastně ono to není jenom ochrana, je to vlastně spolupráce. Jo, to, že tam na místě už jsou ty lidi dlouho a pracují a můžu se na ně spolehnout, tak to je jedna z těch věcí, na co jsem vlastně jako nejvíc hrdá. Když jsem kdysi šla do školky učit malé děti na Borneu a skoro všechny ty děti měly na ruce náramek z želvoviny. A já jsem tam vyprávěla o želvách a hráli jsme si s plišovou želvou a pak jsem si o tom povídala po té hodině s těma učitelkama, jakože, jak to, že to mají na ruce, když je to z chráněného druhu a je to jako zakázan. A jsem hrozně ráda, že dokážu snad mluvit s těma lidma otevřeně a s respektem, tak ne, že bych jako jim řekla, no to je hrozný, já tady učím a oni tohle mají na rukou a vynadat těm dětem, protože ty děti za to vůbec samozřejmě nemůžou, to jim dali rodiče. A díky tomu, že jsem to řekla respektujícím způsobem těm učitelkám, tak oni to zase řekli těm rodičům a vlastně od té doby to ty děti nenosej, protože prostě už vědí, že to je zakázan a že to ty učitelky ani tam nechtějí a nemají důvod to kupovat. Jo? Oni jsou zatím spousta tradic a spousta předsudků. Ty lidi si třeba myslejí, že ta želvovina je odchrání před požárem, ochrání ty jejich děti, že je někdo jako neukradne třeba. To samozřejmě nic takového potvrzeného není. To je to samé jako s želvýma vajíčkama, že jsou dobrý na potenci. Naopak, prostě je tam spousta kadmy a spousta těžkých kovů a lidi, když to snědí, tak zvrací, mají průjmy. Na Zanzibaru před 2 lety 8 lidí zemřelo a 75 skončilo v nemocnici po jedení želvých vajec a masa. Takže vždycky je potřeba i ty informace ověřovat, ale já mám hroznou radost právě s tou prací s komunitou, když už učíme děti, nejenom o želvách, ale učíme je třeba i plavat, tak první holčičku, kterou jsem učila plavat a pak jsem jí půjčila šnorchla a ona byla jenom 5 metrů od mola, na kterém denně chodí, ale viděla ty rybičky, jak tam plujou, jak to krásně barevn a pak prostě s tím mým šnorchlem v ruce běhla po celé vesnici a scháněla všechny kamarády, aby se šli taky podívat, jak je to krásné. A tak mě někdy fascinuje, jak člověk ze země bez moře, který se tady učil plavat v rybníku, ukazuje místním dětem jak vypadá moře, jak je krásný. Ale já věřím tomu, že když oni budou ho mít rádi, tak spíš se o něm budou chtít něco dozvědět a spíš ho budou chránit. To samé na Srí Lance jsme se ptali dětí při hodině, kolik z nich už jedlo želví vajíčko. A třeba 70% zvedlo ruku. A kolik z nich vidělo živou želvu? Ani jedno.
Takže jsme je prostě potom večer vzali na pláž s ochranářem a oni, když vidějí ty malinkatý želvičky, fakt 4 cm, co pelášejí si to z hnízda do moře, tak už to je pro ně takový zážitek, že si to jako rozmyslí, jestli chtějí želví vajíčko. A my můžeme cokoliv říkat těm dospělým, ale když jim to řeknou jejich vlastní děti, že hele, já jsem zjistil, že ty želvy jsou důležitý v oceánu, že je rozhodně lepší než na talíři a že to jíst nechci, tak to řeknu 2x, 3x a ten rodič už to po 4. nepřinese. Je i něco, co se vám nepovedlo, nebo něco, co se nedaří změnit třeba? No, já bych neřekla nedaří, ale spoustu věcí jsou v proces a někdy na mě to třeba ten proces je hodně dlouhý, protože třeba na Jižním Borneu chráníme 1 ostrov a rádi bychom tam chránili ještě další 2, ale místní vláda prostě jí to nezajímá. Už s nima jednáme 2 roky a měli jsme všechny povolení na ochranu na těch dalších ostrovech, ale když jsme tam přijeli už jakoby, že začneme stavět chráněnou část pláže a že tam postavíme domeček pro ochranáře, tak místní lidi to zatrhli. Ani jakoby nechtěli číst žádný to povolení a dívat se na to a řekli rovnou, že prostě chtějí, aby přijela vláda a řekla jim to jenom tu jednu větu, prostě tady teď ta ochrana bude a hotovo. No, jenomže ta vláda to má 10 hodin autem přes noc lodí a pak ještě 3 hodiny jako naší lodí a to se jim nechce. Takže už vlastně jsem tam byla s nimi na schůzce v březnu 24, máme skoro léto 26 jo, a nezměnilo se nic a dokonce loni jsme po nich chtěli, dobře, tak jakoby nechcete nám pomoct tam začít tu každodenní ochranu, tak co třeba tam dát fotopasti. A nepovolili je. Povolili nám cedule a do dneška tam nejsou, protože chtěli vlastně zkontrolovat ten text, co tam chceme napsat a všechno to schválit. A není to tak, že tady prostě pošlem text, oni nám ho do zítra schválí a je to, tak tam tohle probíhá už 3/4 roku. Tak některý, něco bych byla ráda, kdyby se dařilo víc. Stejně tak třeba na Srí Lance už od roku 2018 usilujeme o změnu zákona. Tam je spousta právě těch bazénkových center, turistických pastí a já bych si strašně přála, aby v zákoně bylo, že musí mít nějakou licenci, a ta licence má nějaký kritéria, takže musí ty želvy chránit takhle a kdo to nesplňuje, tak prostě musí to začít splňovat. A to ministerstvo je tomu nakloněný, ale na Srí Lance jsou jako vážnější jiný problémy, takže se to neustále jako odkládá. Vždycky při každé komunikaci a návštěvě o tom mluvíme, oni jako slibují, jak to bude, ale prostě maňána, no. Jaký je teda vlastně princip ochrany želv? Produktem jsou úspěšně vylíhlé želvičky, tak jaká k tomu vede cesta? Vlastně, jestli by se tak nějak jako to dalo pojmenovat v bodech? Přímá ochrana na těch plážích, což znamená, že ochranáři celou noc vlastně hlídají pláže, obcházejí buď tu konkrétní pláž nebo celý ostrov a přenášejí ty snůšky do bezpečí. Na některých místech je to třeba 15-20 snůšek za den, za noc. Takže si představte, že želva naklade vajíčka, my ji to necháme dodělat, zahrabat v klidu, odejít do moře a pak ty ochranáři tu snůšku najdou, vyhrabou a opatrně, tak ono se nesmí s těma vajíčkami nějak žonglovat, nějak prostě moc pohybovat a opatrně z toho hnízda do kýble postupně přendají ty vajíčka a stejně hluboký hnízdo, stejný tvar vytvoří v té chráněné části pláže a tam vlastně ty vajíčka přenesou. Tím pádem... Měříte třeba tu teplotu, o který se bavila? Ne, ale právě, že ty chráněné části pláže máme zastíněné, tak aby jsme spíš pomohli tomu, že se jakoby narodí 50-50, prostě samice i samci. No. A oni je tam umístí do toho náhradního hnízda
zahrabou a tam prostě se ty vajíčka v bezpečí inkubujou a za ty zhruba 8 až 10 týdnů se vylíhnou a hned ten den v tom okamžiku se pouští do moře. Důležitý, aby se právě pouštěli, když je v chladný písek, protože oni na spodní straně krunýře mají místo, kterým byly připevněny v tom vajíčku ke žloutku, kde vlastně vstřebávali živiny a díky tomu rostly. A tohleto místo, jakoby náš pupík, ještě není prostě pořádně uzavřený. A když by běželi po horkým písku, tak se spálej. A kdyby to bylo nad 35 stupňů, tak vlastně do toho moře ani nedojdou. Většinou je to trochu méně, takže dojdou, ale jak jsou popálen, tak by je sežrala nějaká ryba. Takže tohle je zásadní věc, že se ty malé želvy musí pouštět v době, kdy je chladný písek. No a když to teda můžeme nějakým způsobem přirovnat té, řekněme, turisticky známé ochraně želv, kterou můžeme při nějakých dovolených v této destinaci vidět, tak co tam je vlastně špatně? Já tu odpověď znám. Samotný mě to vlastně překvapilo, protože taky jsem byl na Srí Lance v roce 2018 a byl jsem v jednom z těch center a tam vlastně mi nepřišlo na první pohled, že by bylo něco špatně, že velký cedule, jak se zachraňují želvy v jednom bazéně, tam želvičky, jedna bez nohy, jedna tamhle něco, pak tam spoustu těch bazénků s těma malýma želvičkama, rozdávali tam certifikáty, adoptujte želvičku za $20, no, něco takového. Tak proč to jsou pasti a co je na tom vlastně špatně? Bohužel spousta těchto míst je dobře vlastně marketingově už zajištěná a oni vědí, jak to říkat těm turistům, tak aby to vypadalo jako skutečná ochrana. Ale to, co je tam špatně, je to, že oni nerespektují ten vývojový cyklus té želvy a proto jí vlastně ubývají šanci na přežití. Často se stává v těchto místech, že vajíčka kupou od pytláků. To je první chyba, protože vlastně za vaše vstupný jde se zaplatí to, že nějaký pytlák je sebere na pláži a přinese do toho centra, takže vlastně tím se podporuje znova a znova to pytláctví. Tím, že ten pytlák ty vajíčka nese do toho centra na motorce v igelice často, tak se ze 100 vajec nevylíhne třeba 95, jak by to běžně bylo, ale třeba 30 vajec. Když se vylíhnou po těch 2 měsících, což vy tam můžete navštívit ty líhně a samozřejmě tohle zvyšuje věrohodnost, že víte, že tam jsou vajíčka a budou se líhnout. Když se vylíhnou ty želvy, tak použili, ale nepouštějí hned ten den, kdy se vylíhnou, ale dají je do bazénku a tam ty želvy právě čekají na toho turistu. Jenomže jak jsem říkala, že ty želvy čerpají energii ze žloutku, tak při tom vylíhnutí mají v sobě energii na 2 dny, aby mohli právě co nejrychleji zběžet do moře, aby mohli plavat o to pobřeží, kde je nejvíc predátorů, nejvíc malých rybiček okolo. A oni teprve potom si začnou hledat potravu v tom moři. Jenomže když tuhle energii na ty první 2 dny vyplýtvají v tom bazéně, tak vlastně už jsou hladoví a už nemají prostě tu sílu plavat co nejdál a snadno je může něco sežrat, musí si schánět potravu. V tom bazénu se nenaučí si schánět tu přirozenou potravu. Něčím je tam většinou krmějí, ale jsou to rozsekané ryby a ty želvy, jako máme želvy, které jsou bíložraví, nebo prostě žerou jako malý koryše nebo něco, to rozhodně tam není ta pravá potrava, aniž by se ji snažili jako hledat a lovit. Zakrňují jim tam svaly. Čím víc oni už potom ani moc neplavou ty želvičky, to tam můžete vidět, že jako se nejdřív snaží, ale jakmile poznají, že ten bazén je prostě ohraničený a nejsou tam vlny, nikam nedoplavou, tak už vlastně se přestávají snažit. Nemůžou se ani pořádně potápět, protože to není hluboký, takže se jim nemůžou vyvinout plíce. No a takhle tam nějakou dobu trávějí. Pokud je to delší doba, tak ten instinkt, kam plavat a jak se v dospělosti vrátit na tu samou pláž, kde se vylíhly a naklásly tady vajíčka, tak ten se tvrdí, že má jenom první 2 dny po vylíhnutí. Že to je ten čas, kdy si mají vtisknout, jak běží po tom písku, ten pach té pláže, potom ty mořské proudy, které jsou blízko toho pobřeží, aby si to zapamatovali. Samozřejmě geomagnetismus a oni mají, jak my používáme navigaci, tak oni mají přírodní v hlavě. A tohle všechno si musí zapamatovat právě hned po tom vylíhnutí, když jsou malinký. Ale když se drží i třeba nejenom dny, ale týdny, někde i měsíce v těch bazénech, tak postupně začnou ochabovat a
vy si je pak koupíte a položíte je často fakt jako během dne, takže ten písek je teplej nebo horký a tím je ještě víc jako popálíte, oslabíte, uděláte si krásnou fotku, ale vlastně ty želvy dojdou do moře a něco je sežere a i kdyby ne, tak stejně jsou oslabený a málo kdy se dožijou dospělosti. Oni vám v těch centrech budou tvrdit, jak jako prostě je nesežerou predátoři v tom bazénku, jasně, ale jako dneska není ten největší problém ten predátor. Ty tady byly vždycky, želvy jsou tady 110 milionů let a vždycky tam byly ryby v moři prostě nebo kraby na pláži. Největší predátor a největší problém je dneska člověk a to ať jako pytlák nebo jako třeba právě ty vlečné sítě v moři nebo ty odpadky. Takže místo těch bazénků, kdybychom pomohli vlastně snížit tyhle ty nebezpečí, tak by to želvám pomohlo daleko víc. No. Je někde nějaký seznam záchranných stanic, který to dělají správně, nebo jak potenciálně poznám, že jsem na správném místě, tak předpokládám, že to jsou bazénky, které tam asi neuvidím s malýma želvičkama, ale maximálně třeba s nějakou želvou, která opravdu bez té pomoci by jako uhynula. Seznam máme mapu doporučených center jak na Srí Lance, tak se tvoří právě na Filipíny a do Malajsie, co budeme letos ověřovat i v terénu na místě, ale vlastně je to hrozně jednoduchý. Když chcete se někam jít podívat na želvy, tak předtím, než do toho místa půjdete, tak se podívejte na internet. Dneska ze všech míst na světě jsou na internetu fotky. Jakmile uvidíte, že tam jsou bazénky s malýma želvama, tak tam nechoďte. Pokud jsou tam v bazénech jenom dospělí želvy, které jsou viditelně zraněn a nepřežili by moři, tak to může být nějaká želví nemocnice, ale pokud jsou tam i malí želvy a je vidět, že je tam dovoleno prostě na ně sahat tak to opravdu je ta turistická pasta, nechoďte tam. Co suvenýry z želvoviny, to je jako šílený. Jestli nám můžeš říct něco o tom, jak se to vyrábí, já vždycky u toho jako nemůžu skoro ani popadat dech. No, bohužel. A zase, na spoustu místech vám budou tvrdit, že to je z mrtvý želvy. Když vidíte to množství těch prodávaných předmětů, tak musí být každému jasný, že tolik mrtvých želv teda opravdu nemohli na pobřeží zrovna včera najít, aby dneska to prodávali. Ty suvenýry, želvovina je rohovinová vrstva na vrchní vrstvě krunýře. Krunýř vzniknul tak, že se spojily žebra, takže nejdřív máme kostěnou část a na něm ta rohovina, to je ten samý materiál jako naše nehty. Není to nic vzácného, nic jako právě s žádnou mocí magickou. Je to jenom rohovina. A získává se z té želvy tak, že želvu chytíte, nejčastěji karetu pravou, která právě má ten krunýř krásně vzorovaný, ale je taky kriticky ohrožená. A tu želvu obrátíte krunýřem dolů a dáte ji nad oheň a máte ji takhle třeba 2 hodiny. A tím, že za ty 2 hodiny už je ten krunýř nahrátý, oni vezmou nůž a od ty pláty té želvoviny vlastně štítky odstranějí, už to jde, nařežou je na kousky a vlastně zatočí do té formy těch náramků. Není to vlastně zase tak pomalej proces. Bohužel ta želva je pořád živá a oni ji hodí zpátky do moře, takže má po těch 2 hodinách už napůl uvařenou všechny orgány, teď na ní v moři chrstá ta slaná voda a čekají tak za den, za 2 jako smrt a to prostě velmi nepříjemná, bych řekla. Jo, a už oni tvrdí, že to ta želva jako přežije a že jí to naroste znova. Opak je pravdou. Viděla jsem takovýhle želv bez želvoviny už v moři několik při plavbách lodima. Nikdy ta želva nebyla živá. Prostě ve strašných bolestech umírá kvůli náramku nebo přívěšku. Bohužel tyhle suvenýry z želvoviny se dají koupit klidně i na letišti. Několik let jsem hlásila vedení letiště, mezinárodní letiště Balikpapanu v Indonésii, že to tam mezi suvenýrama prodávali a byl u toho dokonce indonéský popisek, že to glang penyu, neboli náramek z želvoviny. Samozřejmě zahraniční turista si tohle nepřečte,
Ale bude super, když se na to budete dívat cokoliv takového flekatýho, hnědožlutýho, radši prostě nekupovat. Protože si nemůžeme být nikdy jistý, z čeho to v těchto zemích je. Samozřejmě pokud je tam vyražený kód a vidíme jasně, že to je plastový, OK, ale prostě bohužel v těchto zemích si nikdy v tomhle jistý nemůžeme, takže budu moc ráda, když si jako suvenýry vyberete materiály z nějakých udržitelných věcí. My třeba učíme ty místní lidi dělat věci z kokosů, nebo teď jsme měli několik workshopů na Srí Lance na brčka z bambusu a to jsou prostě věci, ty místní potřebu vydělat, ale mělo by to taky jako neubližovat té přírodě. Co třeba plavání se želvami, potápění se, co na tom je všechno špatně a jestli vlastně to je aspoň nějaký jako organizovaný míře vlastně správně. Jaký na to máš názor? Já úplně miluju, když plavu s želvou. Je to krásný zážitek a přála bych to všem. Akorát bych byla hrozně ráda, kdyby kromě nás si to užili i ty želvy. Kdyby prostě je to nerušilo, kdyby jsme jim dali ideálně třeba 2 metry a dívali se na ně. Ono to není tak zpovzdálí, 2 metry jsou docela blízko. A můžeme se v klidu dívat na to, jak karety obrovské třeba spásají mořskou trávu a jak se vždycky vynoří nadechnout a člověk u toho se jakoby zastaví a jste tady a teď a fakt si to můžete užít. Myslím si, že není potřeba na ty želvy u toho sahat a někteří lidé se třeba i snaží chytit, vozit se na nich nebo dokonce tu želvu vyndat z vody a ukázat, že ji udržím, přestože je veliká. A samozřejmě, že vám možná u toho hrozí i trošku zranění, protože ta želva, když ji chytnete, tak se snaží vyprostit a ohání se těma ploutvema. Ale nejde o vaši... Jo, že jde hlavně o to, že ty želvy jsou divoký zvířata, jsou to ohrožené zvířata, tak věřím, že si i od nás zaslouží nějaký respekt, neobkličovat. Prostě užijte si to, ale nechte jim vlastní prostor. Jste aktivní na 11 místech. Která další místa nebo destinace vyhlížíš nebo připravuješ, jak se budete rozšiřovat v budoucnu? Já mám od několika místních ochranářů, třeba v Indonésii, na Sumatře, vím o nějakých, kteří by chtěli spolupracovat. Možná se vyklubou nějaké věci právě v té Malajsii, na Filipínách, kde teď zjišťujeme stav ochrany želv a jakoby vybíráme, kde pomoct a kde ne. Ale hrozně moc mě zajímá ostrov Bali, protože Bali je v Indonésii a nejenom v Indonésii, ale celosvětově jako vyhlášená turistická destinace. A na Bali kladou želvy vajíčka, jsou tam záchranná centra, ale vlastně právě, že všechna, která tam jsou, tak vlastně nejsou záchranná. Jsou to ty pasti na turisty a když tam turista přijde na Bali a chce vidět želvu, tak vlastně nemá kam jít, aby těm želvám spíš pomohl, než ublížil. Že to je věc, kterou bychom do budoucna chtěli vyřešit. Chtěli bychom tam udělat nějaké vzorové centrum, které by ty želvy chránilo dobře, eticky a lidi by mohli si zažít ten zážitek, kdy pozorují večer v samici klást vajíčka při červeném světle, který ty želvy neruší a když se tam v chráněné části pláže vylíhnou malé želvičky, tak s ochranářema hned večer je jít pustit. Nedělat to tak, že vám tam někdo vysype kýbl želviček a vy si točíte tu svoji a zašlápnete jinou, ale prostě fakt udělat ten koridor tak, aby všichni viděli a mohli jste si to užít vy jako turisti, ale i ty želvy mohly v klidu projít do moře a začít tu svoji cestu, která je dlouhá a má tam nebezpečí hodně, tak aspoň ať ten start jim trošku zpříjemníme a ulehčíme. Takže to je takový cíl do budoucna, aby tam bylo aspoň jedno centrum, který opravdu pomáhá a kam můžeme poslat vás turisty, aby to bylo dobře. V jakých podmínkách pracují ochranáři želv a co pro svou práci potřebují? No, především ty místa, kde je hodně želv a kde želvy chráníme, tak jsou hodně daleko.
od nějaké civilizace. Takže už to se tam dostat je veliký problém, protože musí se tam často dojet lodí, bývá to nějaká vzdálená pláž nebo vyloženě neobydlený ostrov. Ty ochranáři teda bydlí i daleko od svých rodin a vidí je třeba jednou za 14 dní. A mají chatičku na takovémhle neobydleném ostrově. To je třeba jenom 5x5 metrů. Teď jsme na ostrově Denavan stavili, rekonstruovali nový ten domeček a tam si vaří, spí, většinou ale musí spát ve dne. Je tam třeba těch 35 stupňů, protože v noci probíhá ta jejich hlavní činnost. Ochranáři si vezmou kyblík, takovou speciální tyčku, šelovku s červeným světlem a vypraví se na obhlídku ostrova. A vlastně poznají to, že tam želva kladla vajíčka podle velikánské stopy. To vypadá, když tam projel traktor. Prostě ta želva má klidně, tady to obrovský 1,20 m, klidně jsou 100 kg těžký, takže to, když se pohybuje po pláži, tak samozřejmě poznáte tu stopu. Dojdete na konec té stopy a tam je místo, kde nakladla vajíčka. Ty ochranáři už přesně poznají, kde přesně to je a začnou hrabat, vyndají ty vajíčka, přemístí je do bezpečí. Takže další věc, co na ostrově mají, je chráněná část pláže, což může být jenom taková jako ohrádka. Často nahoře máme síť, aby se tam nedostali nejenom samozřejmě pytláci, ale taky varani, někde hrozí i opice a další predátoři. Bývá to zastíněné právě proto, aby jsme snížili teplotu a měli větší líhní úspěšnost a zároveň nějakou rovnost pohlaví, která se nám vylíhne. A potom ochranáři samozřejmě uklízí denně odpadky na těch plážích, protože třeba na Sulawesi je teď obrovský problém, tam teď s dětma ze základní a střední školy sbírali odpadky a prostě nazbírali 200 kg odpadu jenom jako na pláži, jo, neuvěřitelný. A když se ty želvy vylíhnou, tak se potom vypustí. Ale tím, že třeba zrovna na ostrově Denavan na tom jižním Borneu se každý den želvy kladou vajíčka, tak i každý den se samozřejmě nějaké želvy líhnou, takže ta práce je kontinuální. A tohle je hrozně důležitá věc, že ochrana mořských želv není záležitost 14 dní budeme takhle chránit vajíčka, ono to stačí, ale ono je to fakt potřeba dělat aspoň těch 30 let, aby už nám začaly chodit klást vajíčka ty želvy, které jsme předtím jako malinkatý vypustili. A hrozně je vidět, třeba jeden ochranář Mahesh na Srí Lance má problémy se srdcem a jeden den byl fakt jako, že mu bylo hodně špatně a tak řekl o půlnoci, už si potřebuji jít lehnout, dneska jdu domů. Do rána bylo ukradeno 8 snůšek. Jo, že vlastně a to je krát zhruba přibližně 100 vajec, někdy i víc. Já jsem nejvíc viděla 172 vajec ve snůšce, takže to jako je vlastně jako skoro 1000 zmařených životů jenom kvůli tomu, že nehlídal celou noc. Jo, takže z toho je vidět, jak ta kontinuita, že to vlastně neviditelná práce, on tam chodí po pláži a prostě jako přenáší vajíčka do bezpečí, ale pokud se to nedělá kontinuálně, tak rychle to ztrácí ten efekt a ten dopad. U většiny našich podcastů je i související sbírka. My tady nebudeme výjimkou a společnou sbírku máme. Ta sbírka je na loď. Co se stalo vlastně? Proč tu sbírku otvíráme? Vlastně je to sbírka pro ochranáře na jižním Borneu na ostrově Denavan. A to je to místo, kde jsem říkala, že chráníme jeden ostrov a další 2 bychom chtěli. A loni jsme udělali sbírku právě z Waku Wako, protože ochranáři na tomhle opuštěném ostrově, tam nebyl ani signál na telefon. Dneska díky té sbírce tam je technologie Starlink a jsou tam solární panely a vlastně ochranáři už můžou běžně a komunikují se mnou téměř denně a vlastně s rodinami a je to jako s policií, je to prostě bezpečnější. No a teď se stalo to, že jejich loď, kterou používali, aby vlastně oni se mění, pracují třeba 14 dnů, pracuje jeden a pak se vymění, zase pracuje druhý a takhle jsou tam vždycky 2, 3 zároveň a mají takový party, tak
jenom na to, aby se střídali, aby se tam dovezlo jídlo, aby se tam dovezla sladká voda, tak je potřeba loď. A ta jejich loď, kterou používali doteďka, už je stará, protýká, pravidelně se jim rozbíjí motor, takže prostě uznali, že teď už je teda fakt čas vyměnit loď za novou a já budu hrozně ráda za jakoukoliv pomoc na tuhle sbírku, protože to je fakt otázka, prostě jestli se tam ochranáři dostanou nebo ne, je fakt důležitý. Sbírka je spuštěná, všichni, kdo nás sledujete, na ní můžete přispět na platformě Vako již od 1 koruny. 100% vybraných peněz půjde právě na Chráníme mořské želvy a tato česká neziskovka za vaše dary pořídí právě loď právě pro tyto ochranáře, kteří díky vám si aspoň mohou zavolat Hance o pomoc. Díky za pomoc. U nás na platformě samozřejmě můžete i podporovat přímo neziskovky, právě jako je Chráníme mořské želvy. Dneska jich tam máme více než 20 a my jsme rádi, že jednou z nich jste právě vy. Hanko, já ti děkuji, že jsi tady dnes s náma si mohla povídat a přeju brzké překročení 5 milionové hranice v zachráněných a vylídných želvách a že to číslo v milionech bude nadále růst. Děkuji moc. Taky díky.